Týden paměti, dříve pomerančový týden, zavítal od 15. do 22. září také do západočeské metropole. V ulicích Plzně jsem se zeptala, zda Plzeňané vědí, co je vůbec týden paměti a k jaké závažné chorobě se vztahuje. Já se strašně omlouvám, ale vůbec nevím, nemám vůbec tušení, nikdy jsem to neslyšela. Omlouvám se. Nevím. Nemáte vůbec tušení? Mám tušení. Nevím, promiňte, fakt nevím. Pomerančový týden, podle mého názoru, pokud je to týden paměti, tak by se to mohlo vztahovat k Alzheimerově chorobě. Omlouvám se, netuším, nezlobte se. No tak to jsme teda ještě neslyšeli, opravdu ne. Opravdu nevím o tom. Mohu se vás zeptat, v tomto týdnu probíhá týden paměti, dříve pomerančový týden. Víte, k jaké závažné nemoci se tento týden vztahuje? Vůbec ne. Zkuste si tipnout, když je to týden paměti, k čemu by to tak mohlo být? Tak, já nevím, skleroza, nebo... Fakt nevím. Ten týden se jmenoval dřív pomerančový proto, že vlastně pomeranč zosobňuje slunce. Starý člověk, který trpí nějakou demencí, anebo i každý starý člověk potřebuje kolem sebe teplo domova, slunce, teplo péče. Proto se to jmenovalo pomerančový týden. Ale od letošního roku se tento týden jmenuje týden paměti, protože je cílený víc na Alzheimerovu chorobu a na problém s demencí. Městská charita Plzeň je jednou z prvních poboček České alzheimerovské společnosti. Alzheimerova choroba je neurodegenerativním onemocněním mozku. Dochází při něm k postupné demenci. Pacient pomalu ztrácí kognici, tedy schopnost myšlení, paměti, usuzování a dalších operací. V úterý v podloubí biskupství plzeňského jste se mohli o této nemoci dozvědět více informací. Já si myslím, že právě ta Alzheimerova choroba a vůbec problém demence jsou v naší společnosti strašně tabu. Lidé jsou úspěšní, pouze mladí, krásní, kteří všecko umějí. Ale kultura národa a myslím si, že tedy i kultura města Plzně by se měla měřit také podle toho, jak se dokáže postarat o ty, kteří pomoc potřebují. V tomto týdnu, to je vlastně informační kampaň, informujeme lidi, co lze dělat v případě, že u svých blízkých nebo u sebe pozorují, že to s tou jejich pamětí není tak úplně v pořádku. Máme tady širokou škálu materiálů od rychlého screeningu paměti, velice krátkého, nabízíme i testy paměti, kdy se vám odborný pracovník může věnovat hodinu a detailně pozná, jestli vaše paměť je ještě v normě, anebo jestli by bylo dobré navštívit psychiatra. Je pravda, že demence se nedá vyléčit, ale mnoha způsoby se dá zpomalit. Je dobré trénovat paměť, cvičit, je dobré si o těch svých problémech pohovořit a opravdu to netabuizovat. Myslím si, že je důležité být asi ve střehu ve chvíli, kdy tedy mám pocit, že trošku vím, že míň vím. To znamená běžné aktivity dne, běžné řečové projevy, tam začínám spatřovat nějaké deficity. To znamená, může to začít ztrácením klíčů nebo dáváním kávy do lednice, ale tam je důležité rozlišit, kdy se jedná o roztěkanost nebo kdy je to nějaká průvodní známka, tedy nemoci. A v rámci teda nějakého lehkého screeningu se dá zjistit, jestli opravdu se už nejedná o nějaký průvodní znak demence. Alzheimer ale není výlučně nemocí těch nejstarších spoluobčanů. Touto chorobou trpí ve věku zhruba nad 65 let každý 20. člověk. V současné době se uvádí statistiky tak, že už opravdu demografická křivka ukazuje stárnutí obyvatelstva jako takové. Ty prognózy hovoří o tom, že Alzheimerova choroba nebo jiná forma tedy nemoci nebo demence může potkat až každého druhého či třetího člověka nad 85 let věku. Každá ta statistika uvádí trošku jiná čísla, ale opravdu čím vyšší věk, tím vyšší pravděpodobnost výskytu a opravdu křivka nad 85 stoupá rapidně. Dá se vůbec této chorobě nějak předcházet? Určitě je dobré skloubit životní styl, to znamená jak pohybový, tak i strava, s nějakými aktivními tréninky toho mozku. Takže samozřejmě na to existuje řada věcí, ale vy si můžete představit třeba luštění křížovek, nějaké společenské aktivity, běžné činnosti, které vám tak trošku zatěžují mozek více směry.
Takže ono to zní všechno složitě, ale ve finále je to zatěžování mozku různými tématy, neuzavírání se do sebe, omezení takové té samoty a té izolovanosti a opravdu přijímat podněty vizuální, fyzické a podobně. Během týdne paměti probíhá v Plzni také finanční sbírka. V rámci týdnu paměti a zdarma testování na paměťový problém probíhá také sbírka finanční, která je na podporu právě sociálních služeb, které pečují o lidi s demencí tento rok, a tady na náměstí je to konkrétně pro Domov svatého Alojze, kde se pečuje o lidi s demencí. Je to domov pro 36 lidí a opravdu ta sbírka je úžasná v tom, že jsou ty peníze efektivně využívaný, že se za to opravdu nakoupí věc, která je potřebná pro klienty našeho domova, nebo vůbec obecně, když to pojmu, pro klienty, který potkal nějaký paměťový problém. Já si myslím, že je potřeba říci, že tato sbírka je celostátní, je ošetřená přes magistrát, kasičky jsou zapečetěné a na magistrátu se rovněž rozpečetí. Používáme stacionární i mobilní pokladničky a budeme velmi rádi, když nám každý přispěje třeba malinkou částkou. Do sbírky můžete přispět i vy. Alzheimerova choroba je závažným onemocněním a opravdu těžko si někdo dnes plný síly představí, že za pár let se tento problém může týkat také jeho či někoho blízkého. Já se domnívám, že spolupráce s rodinou nebo s blízkými lidí, kteří mají nějaký paměťový problém, je velmi důležitá. My se i snažíme opravdu pracovat s příbuznými a s blízkými lidí zcela intenzivně, protože jsou nedílnou součástí té péče, ale i té prevence, protože oni většinou bývají ti, kteří rozpoznají, že se něco děje, že my sami to podceníme a přichází někdo z rodiny, kdo řekne, co mám dělat, už nemohu, jak bych mohl pomoct a co teď. Opravdu pokud se s tématikou nesetkají, tak opravdu tápou a nevědí, jak situaci uchopit. A péče o blízkého s demencí je velmi náročná, je to prakticky 24-hodinová péče se zapojením psychických, fyzických sil. Velmi často dochází k nabourání vůbec sociálních vztahů v té rodině a proto jsme v kontaktní pobočce v Domově svatého Alojze k dispozici opravdu příbuzným. Pořádáme pravidelně čaje o páté, což je setkávání své pomocných skupin, a tam se pracuje právě převážně s pečujícími. A jsou to opravdu velké emotivní příběhy, které mohou pomoci vlastně terapeuticky ulevit celé té situaci, ale i poradensky nasměrovat tu rodinu dál.